Vedoucí závodník z prvního místa na třetí a pozor hodiny. Ty vole, to měly být tady hodiny. Startovní číslo 11 hodiny. A v téhle chvíli ze čtvrtého klesla až na poslední 21. místo. Podle startovních čísel 12, 10, 16, 11, 15. To je první klinka pohodlných úseků. Myslím, že bys to tady na posledním místě jaký byl. Dioga, který startoval ze třetího v téhle chvíli. A teď už vedoucí závodník pomalu, ale jistě odjíždí. Dokonce 19,5 minuty a jedno kolo. Zpátky na trať, bylo to bez kontaktu, bylo to se teď na trati odehrává mezi čísly 21 a 15. Na čtvrtém místě 21 Rogáry a za ní na pátém místě Masaca s 15, odtud je minimální a Masaca neustále Rogáry digitální. A startovní číslo 15 je potrestáno průjezdem boxovou uličkou.